Dobrý den, já bych se vám na začátek představila a představila i náš tým. Takže já jsem Eliška Wisingrová, to je Tadeáš Korolevič, vedle něj je Aneška Herciková a poslední je Maggie Schindlerová. A my bychom vám chtěli představit Marušku Rypáčkovou. Už odmala se plně věnovala skautingu společně s její maminkou. V životě to neměla těžké, protože neměla dobrý kádrový profil. Naštěstí začala 60. léta, léta uvolnění. Paní Marie Rypáčková začala navštěvovat České učení technické v Praze. Nastal rok 1969 a začalo to být opravdu těžší. Paní Rypáčková v té době pořádala se svojí maminkou tábory a výlety pro mladší skauty. Nyní bychom vám chtěli ukázat scénku, kdy paní Marie Rypáčková se skauty byly na výletě na horách. Na tomto výletě je dcera zdejšího správce práskla ruské posádce. Máte toto strašně krásné, ta chata je úžasná, sjezdovky nás baví, je to úžasné a že nás dovolujete zpívat písničky skautské, no já nemám slov. To je dobrý, mně se ty písničky dokonce i líbí. Opravdu? A nechtěl byste nějakou zaspívat? Jo, to bych byl strašně rád. Karle, prosím tě, u nás na chatě jsou skauti. Mají kroje a šátky a zpívají skautské písničky u nás na chatě. No to je ale hrozné. Musíme s tím něco dělat. A nějaké jméno? To bohužel nevím. Takhle to bohužel neskončilo. Maminka paní Rypáčkové byla pozvaná na OVKSČ a musela tento incident vysvětlovat. Na závěr bychom chtěli poděkovat naším pamětnici za skvělou spolupráci a za to, že nám řekla z historie něco více, než bychom se naučili ve škole. Děkujeme.